Čau lidi, tady Marax a nevím vůbec, co budu natáčet. Tak ty máš hokejku, tenisák. A co já s tím mám dělat? No, já ti budu zadávat hokejovou challenge. No, jenom tak jako pro info. Ten tenisák protože... Není zima, jo. Jo. Teď. Kámo, to ti teda fakt trvalo. Ale jako, ty bys taky nebyl jako nic rychlejší, jo? Dobře. Teď tenhle patří do komety, bro. Ne, ty! Já? No, Já? no, do komety. Já už hraju v NHL. Počkej, a víš, kde se vůbec hraje NHL? V jaké zemi? V Americe. No to jsem ti řekl. To je jedno, tak dobře, ale kometa je 100%. Tak jo, tak ne. Ale challenge ti dávám, jsme tady. Ale já se Tak co mi dáváš jako první, jo? Já si někam stoupnu a ty to tam musíš dostřelit, jo? No tak Tak jo, tak střih. Level 1 až 10. Můžeš teď. Nice. Tak jo. Kamo, tak co teď? Já nevím, co ti teď zadám. Ty kámo. já to nikdy nepřehodím. Ty to chceš přehodit? No, ne. Kamo, já jsem něco slyšel. Počkej, jdem. Pardon, pane, ale tak bohužel jsme to museli střihnout, že? Jo. Kámo. Jako pardon, ale tak my jsme youtubeři. Jo. Ale mě to nezajímá. Nemáte tady co dělat. Kámo, jdeme. Nemá. Kámo, nashledanou. A dejte Maraxovi 555 odběr, to je youtuber. Jo. Kámo, ty Vypárkanti. Už se vracejte. Kámo, to si představíš jako, že bych řekl, že? No. Že si to představíš, že by to takhle řekl jak u Tario, že? Jo. Neřekl, ale kámo, dostali jsme hodně vyhubováno. Nevadí, prostě jsme, teda já, kameraman, ty youtuber. Jo. Teď mi musíš dát druhou challenge. Druhá challenge, level 2. Já nevím, co ti zadám. Ale... Natačíš? Tak tohle je parodie, že se připravuje na druhou challenge, level 2. Já dost. Hej, lidi, já dokážu jen tady toto, koukejte. To je všechno, ale. Kamo, kdo to je pouští? Nevím, rádio. Jdem na bok, kdyby tady jel. Hej, nejdem se kouknout, jestli to není ten, co nám tady vyhuboval. Jo? Kamo, já se kouknu. Hej, tohle fakt není, bohužel to ukázat nemůžeme kvůli pana. No. Hej, soukromí, že jo, prostě, No. nebudeme narušovat soukromí. No. A jdeme prostě na druhou challenge. Maraxi, kde jsi? A jo, už tady? Tak jo. Kamo jde kolo a to nemůžeme pán tady zveřejňovat. Takže druhá challenge, tak pojď. Já už lidi vím, co mám udělat, protože on mi to říkal. Ano, říkal, vy jste ji viděl, co na to jí připravoval. A ještě jedna taková soutěž. Platí to do 1. října. Pokud chcete, abych já, kameraman, co odhalil, tak dejte 100 000 odběratelů. Že jo, na Marax 555 kanál. Aspoň 100. Ne, 100 000. Já se nebudu jen tak odhalovat. To musí dát 100 000, abys vydělával konečně něco. Jaké chychtáky, že? Nevím. Že, nevím. Ána. Kousek, lidi, kousek.
Marax 555 musí posunout energii. Co to vůbec máš? Jo, Ty se dáš dělat? takže si vezmu. Se kopu s tenisákem. A To zároveň... je hokejista a fotbalista na půl. Ty. Kamo, já to nemám natočený. Počkej, hlavně rozbít tu kameru. To kameraman neumí chytit míče. Kamo. A typujte, kolik je Maraxovi 5 let. Kdo to uhodne, tak tomu dá srdíčko, že jo? Jo. Na toto video. Na tohle video, kamo. Já mu typuju tak 150 let. A já to bude tak 200. Ne, Robečku chceš mít. ne, kamo, ne, nebo 4, 3, 2, 1, teď. nebudem se urážet, prostě jen taková sranda, že jo. Protože já nebudu tady přece říkat, abyste každý dostal. Viděli jste to lidi? Jak Já- to vyletělo? Já to mám natočený. Hej, tak ale ty jsi Já nemůžu točit. Ani nevím, jakou mám výplatu. žádnou. No. Kdo teda řekne správně, kolik je Marax 5 let, tak vyhraje, teda žádný PlayStation, že jo? Žádný, zdůrazním, a jenom prostě. Já PlayStation nemám. Ani nemám tolik peněz. Dobře, přiznávám. Jsem trošku bohatý, no. Jo, kamo, 150 milionů měsíčně, vole. Dobře, Ale já si kamarádím stavím, tak on mi něco dává. Kdo sleduje Taryho, tak prostě napište do komentářů. Třeba Marax sleduje. Jo? A kameraman to neprozradím, jestli sleduje nebo ne. Protože sleduje úplně někoho jiného. Možná, jo? Tak mě zveřejní. Bro, to si oni musí třeba za 1000 odběratelů. Protože Tary to možná je, možná není. Možná je to Bige, možná není. Bige je teda strašný, to není. Takže, A já sleduju Raidera. kamo, Raider je dobrý, ale kamo, nebojte, tady tento Marax 555, klidně s ním můžete dát fotku. Že jo, už je jak Dodo nebo Tary. Že prostě jde na nákup a prostě Marax si fotku. Ten Marax prostě si tady za tohle netočíme na mobil, tohle prostě točíme na kameru a doufám, že prostě vyjde. První video na kameru, že jo? Jo. Snad to vyjde. To je má první video na kameru. Ano, prostě on si to za to zaplatil, tak je to borec. Tak druhá challenge, kamo, pojď. Dobře, zkus, protože my jsme vlastně hokejisti, že? Kamo, s jednou rukou, to je zajímavý. Tak co teďka držíme ještě u kina? Počkej, ukáž. Povedlo. A to už se nepovede. Oh no. Nevadí. Ale skoro to tam bylo. Kamo, tohle tady jako necháš pro bezdomáče? Jako nechci nikoho urazit, a je to go! Fuj. Nechci nikoho jako urazit, že třeba bezdomáč. To vůbec, ale že vůbec. No prostě je jen taková sranda. Nevím, my jsme prostě na srandu. Takže druhá challenge splněná a jdem na třetí. Třetí challenge bude udělat, a já ti to ukážu, já nevím, jak se jmenuje. Kdo to ví, jak se jmenuje, tak dej... Kam bys to fakt jako tady necháš. Ne? Já jsem si tam akorát uložila, aby... Jo, já ti to ukážu. Myslím, že se jmenuje nějak Behind, něco tady toto. A jednou rukou. Podrž mi tu... Počkej. Já se nemůžu prozradit vlastně, tak nějak... Tak teda, to bude točit jenom na zemi, Bude, já ho nechci odhalit. když to teda nechci. Takže prostě ten míček takhle, nějak takhle nadzvedneš. Jo. Kdo je prostě hokejista nebo i ne a ví, jak se jmenuje, fakt to napište do komentářů. Jo. Tak já si to trošku upravím. Tak jo, tak zkus. Můžeš to, počkej.
Kam fakt nechceme nikoho štvat, jo, ale tak tady tento soused je prostě naštvaný, tak prostě to klidně už to tam můžeš. Ale nepřihoď to hlavně. Perfekt. Dobrý, máš to. Takhle se raduje hokejista. Kamo, takový kvíz ti dám a budeš mít 4. level hotový. Víš kdo, když už nehraje Jaromír Jágr, tak kdo ho zastoupil? To nevím. Typujte, je to kvíz. Samozřejmě já to vím, řeknu mu to, ale to bude vystříhnout. Tak jo, tak už si teda vzpomněl, protože já jsem to jen tak vystříhl, ale prostě... Jo, vzpomněl. Začíná to na D. Jméno D a příjmení P. začíná správně. Mě už bolí ruka z té kamery. Tak si vyměň ruce. Ale to budu takhle točit. Teda. Tak jo, takže no 4. level dejme tomu a 5. level teda dám. To už bude tak trochu těžší. Přemístíme se. Jsme tady zase u pana souseda, ale to nevadí. Takže jaká je 6. challenge? Mám se někoho zeptat, jestli nebude ve videu a Jestli nechce být ve jestli videu. nechce být ve videu, dát mu tuto hokejku, aby na mě střelil. Počkej, zkrátíme to. Aby tady to třeba někdo neukrad, že jo? Tak jenom prostě, jestli nechce být ve videu, se zeptáš, jo? Jo. Tak to máme další challenge a tady máme dalšího. Samozřejmě mu nebudu ukazovat obočí, jestli nebude chtít, pro se zeptat. Takže co? No, končím. Končíš, takže tady jsme sice neřekli,